Toto je příběh jedné cesty, jednoho návratu domů. Jmenuji se Ali Badou, žiji ve Francii, kde jsem se i narodil. Zemí mojí rodiny a předků, v níž jsem spatřil první barvy a světla dětství a která zní melodiemi arabského jazyka, je však Maroko. Procestoval jsem je křížem krážem a zažil jsem zde radost, smutek i lásku. Přesto je pro mě Maroko stále plné záhad a překvapení. Stejně jako mnoho dalších cestovatelů mám pocit, jako by mi tato země stále unikala a skrývala se za nejrůznějšími obrazy. Vidím před sebou její majestátní přírodní scenérie. Stejně jako spleť úzkých uliček v Medínách, starých městských centrech, kterými jsem procházel. Maroko je často vnímáno jako monarchie, úzkostlivě lpící na svých tradicích. Je to ale i země žijící moderním životem. Pro ty, kteří rádi pozorují horizont, je Maroko zemí námořníků ošlehaných větrem. Pro jiné se zase jeho pravá podstata ukrývá v horách a údolích majestátního Atlasu. Dávní zeměpisci popisovali Maroko jako zemi zapadajícího slunce, ležící na samém kraji arabského světa. Na mapě je jeho blízkým sousedem Evropa. Na druhé straně představuje vstupní bránu do nitra afrického kontinentu. Tato země se vždy nacházela na křižovatce starodávných cest. A možná právě na nich bychom měli hledat neviditelné srdce Maroka. Pokusil jsem se to zjistit s Janem Artisem Bertrandem, pohledem z jeho horkovzdušného balónu. Česká televize uvádí francouzský dokument Maroko z výšky. První část. Kam se vydat nejdřív? Proč ne tam, kde to všechno začalo? Daleko od moře, na vrcholky skalního masivu Zerhún, kde se Maroko zrodilo. V tomto nevelkém městě s domy, které se tyčí nad strmými srázy, leží počátky marockého státu. Jmenuje se Moulay Idris, stejně jako jeho zakladatel, potomek proroka Muhammada, který uprchl před svými pronásledovateli z Arábie a v této odlehlé berberské zemi našel útočiště. Od té doby až dodnes je Moulay Idris poutním místem. Návštěvníci, kteří projdou vstupní branou, tu mohou obdivovat mauzoleum zakladatele první vládnoucí dynastie, fontány a islámské náboženské školy. Některé silně věřící poutníky sem přivádí touha po poznání baraky, duchovní síly, požehnání a daru boží přízně, vyzařující z hrobky svatého, jenž byl potomkem proroka. Jiní šplhají na strmé srázy Moulay Idrisu, aby se mohli pokochat pohledem na planinu pod sebou s ruinami ještě staršího města, které se jmenovalo Volubilis. Kdysi to bývalo významné sídlo, v jehož ruinách je možné číst jako v knize. V tomto kvetoucím starořímském městě později žili Berberové, Židé, křesťané a nakonec muslimové. Nádhera bohatých sídel je dodnes patrná na okázale zdobených mozaikových podlahách. Každá z nich vypráví nějaký příběh.
Najdeme tu 12 úkolů Herkula, který své hrdinské činy konal i v Maroku. Tento polobůh řecké a římské mytologie se sem vypravil, aby přinesl zlatá jablka ze zahrady krásných Hesperidek. Došel mu pro ně jejich otec Obr Atlas, který však na příkaz Dia musel nést za trest na svých ramenou celou nebeskou klenbu. Herkules ji tedy na potřebnou dobu podržel místo něho, takový to byl silák. Ve Volubilis najdeme také mozaikovou dlažbu s vyobrazením bohyně Diany, která se koupe společně s nymfami. Ruiny města jsou rovněž svědectvím nahrazování starých náboženství novými. Nedaleko mozaikových obrazů antických bohů se tyčí pozůstatky křesťanské baziliky. Volubilis je jedním z míst, kde jsou patrné důkazy o úzkém vztahu mezi marockými kořeny a středomořskými kulturami a civilizacemi. Maroko je hluboce zakořeněné v Africe. Uplatňují se v něm ale také evropské vlivy, protože je především středomořskou zemí, jak to prokazují osudy dynastií, které mu vládly. Nedaleko Maulaj Idrisu leží další dvě prastará města. Francouzi jim říkají Meknès a Fès, správně arabsky je to Myknás a Fás. Myknás je odvěký rival Fásu, město mého otce. Při rodinných setkáních se obyvatelé těchto dvou sousedících měst často škádlí. Předmětem jejich sporů a žertování může být téměř všechno, v čem se odlišují: receptury, povaha, tradice. Myknás bývalo sídlem panovníků, hlavním městem říše, která se rozpínala od Středozemního moře po břehy řeky Senegal. Stejně jako nám Versailles ukazuje, jaký byl Ludvík XIV., napovídá Myknás mnohé o jeho současníkovi, sultánu Mulaji Ismailovi. Při pohledu na město přede mnou vyvstávají obrazy z minulosti: život v paláci, nádhera sultánova dvora, vodní nádrže a kanály zavlažující zahrady, turecké lázně Hamám. Pokouším si představit, jak to vypadalo v místních stájích, do kterých se vešlo 10 000 koní. Je to vize z dávné minulosti. Pod námi je kavalerie připravující se na útok proti imaginárnímu nepříteli. Tato tradiční podívaná dostala příznačné jméno Fantazie. Skupiny jezdců dodnes nesou jména dávných kmenů: Zemúrové, Zuhajrové, Rámisové. Tyto přehlídky síly, elegance a odvahy s jezdci na koních, kteří vypadají, že se chystají vzlétnout, fascinovaly celou řadu malířů Orientu. Nejvíce ze všech asi Francouze Eugèna Delacroise. Fantazie nemá znázorňovat válku. Je to hravá přehlídka, jejíž původní označení by se dalo přeložit jako hra střelného prachu. Tato představení znamenají pro jezdce mnohem víc než jen folklor. Je to způsob, jak ovládnout sklony k násilí a hrdě předvést pevnou sounáležitost. Další stránka mého historického a geografického původu. Fás, město mé matky. I ono kdysi bývalo sídlem vládců. Rád se procházím úzkými uličkami starého města, kterému se říká Medína.
Toto slovo sice znamená město, ale lidé je často používají k označení i jen jeho historického centra. Labyrint uliček širokých mnohdy jen půl metru je chaotický jen zdánlivě. Při procházkách Fásem je dobré se uvolnit a být připraven na nejrůznější překvapení. Ve středu města stojí mešita Al-Karawiyyin, vedle níž se nachází stejnojmenná univerzita, jedna z nejstarších na světě. Pod smaragdově zelenými střechami se skrývá mistrovské architektonické dílo plné ornamentů. Shromáždit se tu může až 20 000 věřících. Mešita Al-Karawiyyin s univerzitou jsou jedním z hlavních intelektuálních a spirituálních center islámu. Univerzitu založila v 9. století žena, Fátima al-Fihrija. Říká se, že do projektu vložila celé své jmění. Medína, historické centrum Fásu, je křehký ekosystém. Aby ji bylo možné ochránit, byla zařazena na seznam kulturního dědictví UNESCO. V posledních letech začalo historické centrum Fásu znovu ožívat. Opravují se staré památky i domy. Místním obyvatelům se navrací bývalá hrdost. Medína byla zachráněna. Stejně tak její tradice, mezi které patří barvení kůží v koželužnách se 100 let starými káděmi. Je to těžká a vyčerpávající práce. Zápach je tak silný, že se koželužny kdysi museli přestěhovat mimo obytné čtvrti. Přestože už dnes existují uměle připravené barvy, zde se stále používají přírodní pigmenty, které pocházejí z místních rostlin a půdy. Fáské koželužny udržují tradici nejlepších výtvorů marockých řemeslníků, od typických střevíců přes koňská sedla po nejvzácnější rukopisy. Umění předků předávané z generace na generaci tak stále zůstává živé. Fás představuje archetyp marockého města, je jakýmsi mikrokosmem identity této země. Kde ještě máme hledat marockou identitu? Nejspíše v obdělané půdě. Najdeme ji mimo jiné v těchto obilných polích, jež jsou součástí středozemního dědictví. Obilniny jsou základem marocké kuchyně. Ze zrní se vyrábí velmi jemná mouka, která se používá při zadělávání těsta na bastiju, masový koláč. Pšeničná krupice je zase základní surovinou pro přípravu kuskusu. Každá oblast Maroka má své typické pečivo. Nejdůležitějšími plodinami, které je nutné zajistit, aby byl dostatek potravy, jsou ječmen a samozřejmě pšenice, tvrdá i měkká. Úroda obilí je však závislá na proměnlivosti počasí. Ať už jsou ale podmínky jakékoliv, každý rok se obě plodiny musí do Maroka i dovážet. Nejslavnějším produktem této země jsou výpěstky zahradníků, marocká rajčata. Co zde vyroste, je většinou určené pro vnitřní trh. Hrách, čočka, boby. Plodiny, které tvoří základ stravy obyvatel této části světa. Velký význam tu má i řepa, ze které se vyrábí cukr. Dodnes zůstává jedním z darů, které se dávají při význačných příležitostech, a když někdo zemře, cukr pomáhá zmírnit zármutek.
souladu s rčením voda se už vaří, ale nikde žádný cukr, je tu nepředstavitelné připravit mátový čaj bez cukru. Rčení má však ještě jeden, hlubší smysl. Můžeme si myslet, že máme všechno, ale když chybí to základní, nemáme vlastně nic. Důležitou součást života Maroka tvoří týdenní trhy, zvané súky. Dokonce i v éře mobilů a internetu zůstává súk ústředním bodem společenského života. Lidé tu hovoří o svých přátelích a rodině, nebo o dešti, na který všichni toužebně čekají, neboť v zemi, neustále sužované suchem, hraje nesmírně důležitou roli. Déšť rozhoduje, zda budou stánky na trhu plné nebo prázdné. Pokud se opozdí, způsobí nedostatek, když přijde včas, pulty bývají plné. Pokud déšť nepřichází, místní obyvatelé jsou odkázáni na svá stáda a zásoby, které si vytvořili. Proto se říká, že maročtí rolníci, feláhové, jsou hlavně a především pastevci. Po dlouhou dobu platilo, že podat hostu jiné maso než jehněčí je urážka. To se už změnilo, ale mešví, pečený beránek, dodnes nesmí chybět na žádné oslavě. Časy se mění, nicméně polovina populace se stále živí zemědělstvím a nakrmit se musí 35 milionů Maročanů. Necháme teď svět rolníků jeho osudu a vydáme se putovat dál. Před námi se objevuje úplně jiné Maroko. Obdělaná půda je jen v jeho malé části. Středem Maroka se táhne dlouhé horské pásmo, pohoří Atlas. A na jihu se rozkládá největší poušť světa, Sahara. Celé západní pobřeží omývají vody Atlantského oceánu a tam se teď také vydáme do mýtických měst Asíly, Rabatu a Casablanky. Atlantik se odtud táhne daleko na jih, kam až oko dohlédne. Před námi leží nekonečné pláže s jemným pískem, mělké zátoky a města obydlená už od dob starého Říma, v nichž můžeme nalézt stopy marockých, španělských, portugalských a francouzských stavitelů. Města položená na pobřeží byla vždy v ohrožení. Nepřítel pokaždé přicházel z moře. Městské hradby, jako jsou tyto v Asíle, jsou památkou na doby, kdy místní obyvatelé museli být neustále připraveni odrazit útok vedený z oceánu. V současnosti se Asíla pravidelně stává městem malířů, kteří během každoročního festivalu používají zdi v centru jako plátno a mění je v pomíjivá umělecká díla. Atlantik, z kterého Maročané získávali obživu, žili na jeho březích a pokoušeli se ovládnout jeho vody, tu dlouhou dobu nazývali Temný oceán. Atlantské pobřeží země je dlouhé 3000 kilometrů, není proto divu, že s oceánem je často spojený zdejší život, poezie, tradice, lidová moudrost a dokonce i náboženství.
V 15. a 16. století inkvizice pronásledovala Maročany, kteří se pokoušeli naučit se a osvojit si mořeplavecké techniky, protože to měli zakázané. Přístup k těmto znalostem byl vyhrazen jen křesťanům. Dnes se potřebné vědomosti předávají z generace na generaci. Tesařské a truhlářské práce, stejně jako konstrukce trupu, který se pomaluje nápisy, jež mají za úkol chránit loď před zlými silami a nepřízní osudu. Podařilo se mi spatřit Rabat tak, jak jsem ho ještě nikdy neviděl. Prohlížel jsem si uzounké modrobílé uličky pevnosti Udája, historické části města, která dostala své jméno po jednom z arabských kmenů. Když jsem minul městské hradby, dorazil jsem k Pirátskému hradu. Je připomínkou korzárské minulosti Rabatu, kdy zdejší odvážní lupiči v 18. století brázdili Atlantik až k dalekému Islandu. Dnes se za jeho hradbami skrývá nádherná andaluská zahrada, která vypadá, jako by se v ní zastavil čas. Rabat je hlavním městem nezávislého Maroka. Proto jsem nemohl minout hrobku otce marocké nezávislosti, Muhammada V. Mauzoleum, ve kterém je panovník pochován společně se svými syny, se tyčí nad řekou Bůra Krák. Ještě výše se vypíná krásná Hasanova věž. Její stavitel, sultán Jakub al-Mansur, vládl ve 12. století. Postavil největší mešitu západního muslimského světa. Po strašlivém zemětřesení v roce 1755 z ní zbyl jen tento minaret. Historie Maroka je i mojí historií. Naše rodinná hrobka je na velkém hřbitově Aš Šuhadá. Leží jen kousek nad čarou přílivu. Město mého dětství se hodně změnilo. Rabat už ani zdaleka není o ním ospalým sídlem, kde jsem trávil svoje prázdniny. Město se zmodernizovalo. Jezdí v něm dokonce tramvaje, které je spojují s jeho dvojčetem, jež se jmenuje Salé. Najdeme tu i most Muhammada VI., nejdelší zavěšený most v Africe, který spojuje Rabat se zbytkem země. Tento most symbolizuje změny, k nimž v zemi dochází. Je důležitým milníkem její historie. Maroko už ani zdaleka není jen královstvím lpícím na svých tradicích. Je rychle se rozvíjející zemí. Během letu na jih míjíme pláž Bůzníka, podél níž mají bohatí obyvatelé Casablanky postavena svá luxusní letní sídla. Před nimi zde od dob francouzského protektorátu stály jen jednoduché dřevěné domky. Několik jich ještě zbylo v nedalekém Dahomejském zálivu, ale písek pod nimi pomalu odnášejí vlny a přílivy.
Maroko je dnes jedním velkým staveništěm. Budují se tu velké bytové domy, infrastruktura i rodinné vilky. Hlavním materiálem pro výrobu betonu je písek a jeho tu potřeba opravdu hodně. Pouštní písek se však použít nedá, takže to musí být písek pocházející z moře. Sotva se dá uvěřit, že v této zemi se písek stal strategickou surovinou, které je nedostatek. Poptávka stále roste, proto je písek drahý. Tito muži jej kutají na pláži ručně a odvážejí na hřbetě oslů, aby jej mohli prodat. Je to dřina, která je jen tak uživí. Přestože je písku v moři hodně, jeho zásoby nejsou nevyčerpatelné. Na mnoha místech nadměrná těžba ohrožuje pláže a urychluje jejich erozi. Několik oslů pobřeží nezničí. Na jiných místech se však k těžbě a přepravě písku používají mohutné bagry a nákladní auta. Konečně se přede mnou objevuje moderní metropole země, Casablanca, arabsky Dar al-Baida. Neustále se měnící město, které je jakousi laboratoří marocké budoucnosti s novými životními styly, novými pracovními příležitostmi a novými společenskými vztahy. Casablanca je tlukoucím srdcem marocké ekonomiky. Se svými 4 miliony obyvatel je také největším městem Magrebu. Casablanca je metropolí kypící životem, v níž se vedle pohádkového bohatství můžeme setkat i s tou největší chudobou. Je také velmi mladá, podobně jako celá zem. Čtvrtině jejich obyvatel ještě není 15 let. Moderní věžáky se vypínají hned za hradbami historického centra. Před 100 lety se z Casablanky stalo hlavní město marocké ekonomiky. Dnes už by se do starých hradeb opravdu nevešlo. Přestože se město rázně vydalo směrem k budoucnosti, najdeme v něm připomínky jeho minulosti. Je tu řada secesních památek a staveb ve stylu Art Deco, jako je kostel Nejsvětějšího srdce Páně, který dnes slouží jako výstavní síň. Největší pozornost návštěvníků je ale upřena k pobřeží, na němž stojí pýcha Casablanky, mešita Hasana II. Je to jediná mešita v Maroku, která je otevřena nemuslimům. Její více než 200-metrový minaret je nejvyšší náboženskou stavbou na světě. Místo uctívání a zbožnosti ve městě, které je řízené penězi. Rybáři jsou lidé moře. Také je ale můžeme označit za vyznavače noci a časného rána. Jejich život je řízen rytmem ročních období a rybích tahů.
Maroko je největším producentem ryb v Africe. Rybolov zaměstnává víc než 300 000 lidí a je jedním z hlavních zdrojů příjmů celé země. Jeho charakter je pro Maroko typický. Tradiční způsoby lovu se tu mísí s průmyslovou produkcí. Růžichy červené, mořani, sardinky, štikozubci, chobotnice. Většina ulovených ryb a plodů moře končí v obchodech a na talířích od Evropy po jihovýchodní Asii a Japonsko. Konkurence je tu velká. Každý by chtěl lovit v bohatých vodách u marockých břehů. V poslední době se proto stát rozhodl omezit nadměrný rybolov a mimo jiné i zlepšit pracovní a životní podmínky na velkých rybářských lodích. Globalizace dává práci také lidem sklízejícím červené mořské řasy na pobřeží u přístavního města Al-Jadída. Zásoby se ale tenčí. Jak dlouho ještě budeme moci pozorovat takovéto scény? Než jdou na prodej, suší se ruduchy na slunci. Využívají se pak hlavně při výrobě léků a kosmetiky. Po chemickém zpracování se také používají k přípravě agaru, přírodní gelující látky používané v potravinářském průmyslu. Poptávka je vysoká. Z celkového výnosu se ale k mužům a ženám, které tyto řasy sklízejí několik měsíců v roce, dostane jen nepatrná část. Míříme dál na jih. Začíná vát pasát. Naznačuje, že se blíží jedna z perel Atlantiku, As Savíra. As Savíra, město ležící na hranici dvou světů a tepající v rytmu gnavské hudby. Jedná se o jedinečné a opojné spojení kultur, zvuků a rytmů dvou pobřežních oblastí sousedících se Saharou. Dlouhá staletí spojovaly karavany z 10 000 velbloudů As Savíru z Timbuktu, odkud zásilky putovaly až do dalekého Saint-Louis v Senegalu. Vznášíme se nad Meláhem, židovským ghettem města. Dodnes tu jsou připomínky židovské kultury, která hrála v marocké historii významnou roli. Městské hradby a domy v sobě nesou odkaz 19. století, kdy se As Savíra jmenovala Mogador a byla významným centrem mezinárodního obchodu. Obchodovalo se tu se zlatem, látkami,
pštrosím peřím, kterým se krášlily evropské dámy, a dokonce i s otroky. Ulicemi města procházely zástupy mužů a žen. Zboží, s kterým se tu obchodovalo, možná proudilo i těmito branami, aby skončilo ve Spojených státech, v Itálii, v Amsterdamu nebo v Londýně. Židé v té době byli chráněni sultánem a mohli jste se tu setkat s obchodníky z celého světa. Židovská geta jsou po celém Maroku nazývána melách. Tento název je odvozen od výrazu prosůl. Některé práce, které nikdo jiný nechtěl dělat, jako například solení při konzervaci potravin, byly totiž často vyhrazené Židům. V historii Maroka hrála sůl velmi důležitou roli, protože byla hlavním artiklem obchodování mezi Středomořím a oblastmi ležícími na jih od Sahary. Sůl se například vyměňovala za ghanské zlato. Chtěl jsem natočit těžkou práci dělníků, získávajících z moře sůl. Mužů, kteří se tu musí pohybovat bosí, aby nepoškodili hráze. Uvědomil jsem si, že mnohé ze scén, které jsme v Maroku zachytili, vyprávějí tentýž příběh. Příběh o zemi, zrozené na křižovatce hlavních obchodních tras. Sůl vyznačuje milníky naší cesty. Středomoří se ztrácí kdesi v dálce. As-Savírská sůl a vítr nás už nyní vedou do Afriky. Po stovkách kilometrů putování podél mořského břehu se krajina dramaticky mění. Jižní vítr nabírá na síle. Opustili jsme As-Savíru, abychom se dostali dál na jih, až za Agadír, směrem k rozeklanému pobřeží a plážím provincie Sidi Ifni. Chtěl jsem se znovu kochat pohledem na skalní oblouky na pláži Lexíra. Ten, který vidíme na těchto záběrech, už neexistuje. Zřítil se v důsledku eroze. Klid jsem hledal v chráněné oblasti Národního parku Achnifis. Tento jedinečný mokřad vznikl v místě, kde se oceán stýká s pouští. Tisíce hektarů nedotčené přírody skýtají útočiště pro ptáky táhnoucí podél atlantského pobřeží. Jejich cílem je Jižní Afrika. Tato část pobřeží tvoří důležitý záchytný bod i pro člověka. V Achnifisu bývalo mezipřistání na letecké lince společnosti Aeropostal.
Piloti jako Mermoz a Saint-Exupéry se během letu drželi pobřeží, aby se nestratili. V té době to byl jediný způsob, jak překonat poušť. Pokračování příště. V českém znění Michal Jančařík. Připravili překlad Ivan Kušiak. Odborná spolupráce doktorka Lucie Libovická. Dramaturg Dušan Jurčík. Mistr zvuku Leoš Martinek. Vedoucí produkce Marie Přívratská. Vedoucí dramaturg Daniel Macho. Vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs. Režie českého znění Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 2018.